Ahoj, tak já jsem Kamila a stvárňuji mladou Carmen. A momentálně mám krásný teplý koupel, který jsem neočekávala, že je to skvělý. Nemůžu se stěžovat. Pio. Stop, perfektní. Ze zlata. Co, jaký to je v bazénu? Dobrý, no. Bylo to studený, jsem tam lezl. Točíme v strašný vedru. Neskutečně, já se potím. Stop. Stopy jsme. Pocit je pořád stejný, že rozprováváš prachy. Teďka se prostě říká, že jsi šel na diskotéku a jdi dál. Směje se, má radost, vole, že má záběry parádní úplně. Zvrhlé, to je všechno tady. Kozačky mám na hlavně, podpadku, hlavně vole. Se ne to. To je ponižující, mám cenu Alfreda Radoka, ty vole, co to je tohle? No tak vidíš. No tak vidíš, ať jak jsem dopadl, vole. Ty budu mít cenu kretena roku. Já se s tebou nechci kamarádit. A minule nám to fungovalo? No minule bylo minule, ale to byla minulost, nesmíš jít z minulosti nikdy. 16 zedlové na potřetí jeba. A pokud chceš vidět další videa, tak se prostě přihlaš k odběru našeho kanálu, aby ti za sebou chla hlava. A já si jdem teraz střelit jeden adrenalin. Chci se mi spát. A nikoho to nezajímá. Haleluja, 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 haleluja. A já ti ho tam nalámu, jako štangli salámu. Hrej, herče. Mě baví na nači. Co se ti stalo, miláčku? Karmenko, je konec. Vždyť je to můj těhotenský test. Jsi normální? Ty jsi normální? Jsi normální? Dítě? Jsi normální dítě? Tak pojďte to brát trochu vážně. To nejde, jsi normálně. Ty jsi fakt přišel zase. Já si myslím, že už dneska nemůžeš, že ti do toho něco vleze, ale ne, ty si ten čas prostě najdeš. 3, 2, 1, akce! Hele, prosím tě, tohle není plešák, to je burza, tady se investuje. Nazdar. Ten, co jsi ztratila. Jaj, tento! Probíhá to tak, že mám teplákovku už od 5 od rána, tu stejnou. Úplně zapařené třísla. Jak to říct, já bych třeba ležela víc, jako spala. Ale musím říct, že jsem tady strašně ráda s klukama, a protože je sranda. To já mám ráda. Já mám ráda jakoby spíš, jako když hraju třeba v leže, v sedě, a pak když se povídá, jakoby. Pak dobrý catering musí být, takový moje ice kafičko, mám tady oblíbený. No a pak, a mám, a opravdu musím říct, že ta agentura, to jako, tam se mi tak jako, to jako hodně tak jako líbí ty lidi, no. Ten
prvý rok som akože, bolo to všetko nové, som si tak akože zlíkal. Teraz tento druhý rok by som povedal, že je to také, že som odvážnejší. Možno aj dobre, že robíš so mnou teraz ten rozhovor, lebo sa bojím, že ten tretí rok už budem namyslený. Už ti vlastne takýto, takéto slovo neposkytnem jednoducho, rozumieš, takýto priestor na rozhovor. Točíme dlho, včera sme točili dlho, dneska točíme ešte dlhšie, aj to budeme točiť ešte dlhšie a ten štvrtý deň budeme úplne najdlhšie točiť vlastne až tak, že už sa to nebude dať vydržať, takže potom všetci pôjdeme domov. Ale musím povedať, že sú naozaj tento rok vymyslené tie spoty veľmi dobré. Zedlomené jedna po druhé. Feri, počkaj. Čo sa pozeráte? Nepozerajte na mňa, pozerajte radšej na naše videá a na náš kanál. Feri, my si ešte trošku poplačeme, dobre? Tak kým to ide, to využijeme, rozumieš? Kým to tečie z tých kanálikov, poď na to, obtipčím na páš! Jak môžeš spáť v noci? S touhle profesí. Chodíš za lidma a točíš je. Ve 40 letech by ti za toho mé pověsili. A já bych to zavedl, zase. To je smrak, ty vole. Jsou ty panenky fajný. Co? Dáme ti ještě tepláky červený. Pojď za hrdinu. Už to má jasno. Děje se to, že děti nespolupracují. No. Měli s námi je do strašidelného hradu a moc jim nechce. Ale jako upřímně, je to tam fakt strašidelný. Jak tam taky nechtěla. Jakože je tam mletý masíčko. Panenka Chucky. No. Jako... Nic moc pro dětičky. Když přemýšlím, tak se taky bojím. Je to příjemný. Pojď ti to taky dát. Sáme nedá už prekonať. No, můžeš to zahrát slovensky. Akože by som to isté. Zahral slovensky? Jo, to bude úplne iné najednou. Chceš umrieť od smiechu? Tak klikni na ďalšie video. Dobře se vybrala. Nazdar! To je pako. Byla tady taková jako nabídka. Buď říct, to je blbec, nebo to je pako. Mně přišlo lepší blbec. To zrušil. Pak se řeklo zkus pako a máme obě. No. Mě na tom natáčení nejvíc baví, že je zde prostor pro humor. Jo, třeba i mimo tu kameru. Protože to já bez toho moc pracovat neumím, aniž by ta legrace nepanovala tak jako všude. A někdy se prostě člověk potká s lidma, kteří úplně tu legraci jako nechtějí, a tady ji chtějí. Vlastně to celé, to ma na tom oslovilo, celý ten to, čo sa vymyslelo, celý ten svet, vlastně ta postava a ten humor, který v tom je. Mě na tom prostě bavilo to, že to je fakt jako herecká práce, že byť je to teda reklama, tak je to prostě, jak je to skečovité, jak je to vlastně komediální, jak ta figura je vymyšlená, jak ta postava je vymyšlená, tak to prostě skýtá obrovský jako komediální rejstřík, kde člověk může se tak jako herecky vyřádit jako komediálně, no, tak jsem si říkal, tak to, proč bych do toho nešel. A vlastně potom, když jsem viděl ten výsledek toho prvního turnusu takového, tak jsem si říkal, jo, to mě baví, to prostě mi to přijde zábavné a když mě to baví, tak je mi vlastně pak už tak nějak jedno, to všechno okolo.
Zdravujte, on zdravuje. Jo? Pěkný bará. Takhle to upeč se. To je to tak. Hopa. To pohodlí. A jede! To nesmíš, že tady pracuju. Tak jedem. Fio. Kamera! Parkoura! Tebe už ty ještě nevyhodili? A my jsem o tom mluvil, vole, s klukama. Jak se mluvíš? Monika? Monik, buď Monik. Tady už se to roztáčí. Máte pocit, že jdeme do finále? Ani hovno, ještě bude slovenská verze. Jo, ty vole. Carmen, pojď sem! Pojď sem! To chci, chceš to? Ne, že chci, musím to mít. Jestli si někdy na něco půjčím. No to máme, mně se chce brečet. Carmen, pojď sem. Toto chcem. Chceš ho aj ty, že? Ne, že chcem. Musím ho mať. Tak už si mám niekedy na niečo povíčať. Tak na toto. Stop. Tak to je. Je to tam. To je bez komentáře. To nemůže nikdo hodnotit tohle. To se nedá. To je nehodnotitelné. Dane, toto se nedá vyčistit ani penězmi a proto jsme se s produkcí rozhodli, že si dělal zadarmo. Vám buď ti to zaplať. No. Ty, aby tobě něco neuteklo s tím kanonem. Můžeš? Akce. Nepopsatelné. Dano Fischer, herec Národního divadla. A Dano, jsi to měl hezký. A jdeme. Teď si natočíme velký potlesk pro Petru. Milujte se a množte se, mějte se rádi a nebuďte závistiví. Fio banka. Takže takto sa odchádza vo veľkom štýle.